Vaše oblíbené Vinewood klipy. Hustý. Hi girl. Oh my girl. Hi girl. Hi. Yeah, yeah. Týžeme za to. Listy se já jsem silnej, zavolá si týpek, že jo, spoutanej s mobilem. Pořád na něho mířím, že jo, taserem, zase ho tasernu. Tak je rozdíl mezi tím být silnej a být hadí žena, no. Jako mě bude... Koupil jsem si jedna bugina, hoči respektu jeden. Ježiši, tak to bylo kousek. Aj kolegové, pojďme skočit. Mám ho tam vykouřit? I do flip! Promiň, já vím, že fakt ruším, ale kamo, ty ještě nemáš u mě odběr, jako to co je, je to jenom jedno kliknutí, dík. A šup, tak řekněte. A já vám to, tak, já vám to ukážu rasismus. Jmenuji se Gustav. To. Fiflen. Jak se přiznal? Ale kdybych věděl. Ty projíždíme... Těžka 10, 50. Pes. Peso, Maxi. Píči. Maxi, a já tady leším. Já nejsem plaza, nebo? Ty vole. Aha. Jo, pistol máte u sebe. Je zaregistrovaná, pana? To netuším, mě ji tam podstrčili dneska. Jak mě znásilnili, tak oni mi ji narvali tak hluboko, že já už jsem ji nemohl vytáhnout. Pistol a jakékoliv zbraně a kouli, to jsem si s tím byl zabavený. Já jsem na střeši. Ty vole. Já jsem nechtěnej, ty. Já jsem máš odškodnění za to, že ten pes roztrhal trenky. Máte u sebe občanku. Občanku? Co to je? Občanský průkaz. Já nemám, já nejsem plnoletý. Ty vole. Vypadáte jak Adam Kajubi. Já se vychutnám, až je schodím z té skály. No, salantuj mě. Půjde, vole, nemá neboj se jako pes, vole, že jo, víš. Vole, nejvíc, kámo. Tak to mě posel, ty vole. No, ono pak docela posral, neříkám nic. Kamo, ale ty škry... Vypěte to někde do... Devět, osm, sedm, pět, čtyři, tři, dva, jedna, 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 j